Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pátého dílu naší survival série, už jsem chtěl říct Let's Build, nevím, jak mě to napadlo. A v tomhletom díle si uděláme následující věci, které nám poví Zekir. Tak ty si hovoril, že něco s Branch Mineom, alebo nějakou jaskyňu, takže... Jo, dohodli jsme se teďka tak před půl hodinkou na Skypeu, že prostě půjdeme už těžit, protože si myslíme, že už té stavby toho baráčku bylo dost, čili tu odsouváme teďka prozatím na neurčito, ale dnešní díl dáme takový odpočinkový, protože já bych se přiznal, popravdě už mě to taky moc nebavilo už to stavění a myslím, že minulý díl už to uvázlo tak trošku na mrtvý bodě. Co myslíš ty? No. Čili... Chceš ještě něco říct? Nebo můžeme začít? Tak jo. Jinak dneska máme úterý 10. února a je 4:15 odpoledne. Čili asi pouštím stopky. Tak, stopky běží a já si ještě půjdu vyklidit věci, protože jich mám docela dost. A ještě se vyspíme teďka na začátku, ne? Zapadá slunce. Tak. Tak, já se můžu dát, co ještě? Já nevím, proč mám tolik skla. To je nějaká jaskyně, proč ogrkej? Jo, tak vidím tě, jak ty tam sklízíš. Tak to, kámen. Štěrk. Dřevo je nahoře, dřevo. Lína je dole. Tohle se můžu dát, tohle, ne, tohle ne. Tohle nahoru. To bude takto. Meč si nechám, vodu si nechám, nějaký bloky si nechám. Mám nějaký vít, že udělám chleba ještě. Máme 42 vítu, tak já z toho nadělám chleba, jo? Mhm. Tak když tak dám taky. Já, odbyl jsem se tak. Ještě 8 mohu. Tak, mám 22 chleba, tak já ti již tak dám. Tak. Tady máš takhle půlku. To je naše miniatura, tyjo. Jak zapadá to slunce. To je vlastně miniatura tohohle. HP, díky. A počkej, ještě chcem vidět, či pojdu monstro, nebo jsem se tam pozdravil v nastavení. Jasně. Co tam mám vypnout? To ještě pohodně. Já si udělám novou lopatku, máš durability 6 už jenom, čili já si udělám ještě novou lopatku. Kde jsou tyčky? Tady je dvě tyčky. Děláme si lopatku. Dřevo si zoberím. No, posledních 6 má, to bych hodně bylo, to už by moc dlouho nevydržel. Ale to celkem pěkný tady, to jistě. Bacha, zombík. Zombík za tebou, bacha. A je tam Enderman, takže se tam moc ani nekoukej. Skeleton. Tak už koukám, že příšery jsou. No, jsi to za mě mohl nastavené. Jo, to jsem tam měl špatně. No vidíš, tak věděl pro příště. Spawns monster, si tam holes, má být trochu. Jo. To jsem si tam stačil jenom ta obtížnost, nebo ono jsem se možná předsvakl. Nevím. Tak jo, tak dík, tak za informace, abych věděl ještě pro příště. Mhm. Dva endermeni dokonce. No, takže... A skeleton. To je dobrý. Zber mi nějaké železo si, aby teď krompač. Tak, co je to tam? Jo, to jsou slunečnice. Tak já to už tak chráním, kdyby něco tady o nás šlo. Hm. Zase jsem vám kouknul Endermana, tyjo, to mi nedopadlo dobře. Mám 31. level. Hm. Je 30. A tyčky zoberím. Tak.
tak si myslím. Hej, Bacha. ty. Sabo, Nechoď tam, tak. nechoď tam, nechoď tam ani. Když tak oba dva. Můžem? Tři, dva, jedna a do nohou. On je lák, já jsem ho nemohl hitnout, on byl lák. Bacha. Sorry. No co ty si? To jsem nechtěl. Počkej, já ho nevidím. Je. Bacha. Hituju, hituju. Nevidím. Počkej. Já ho nevidím. Zaskrýjem. Au, pomoc, on je za mnou. Pod tu. Jau. Počkej, já se ho nedostanu. A já mám tři sedíčka, Co máš? pozor. Hezky, dobře ty. Já jsem měl poslední tři sedíčka, ty jo. To je nebezpečný. Peroně. A ten druhý, ten se někam odportoval. Na peroně mám. Nevypadlo. A tam je nahoře skeleton potom. Na kopečku, vidíš ho? Tak já tam ještě tak nejdu. Kam zmizel? A tady je, u portálu, u portálu. Lák, já ho nemůžu vytnout. Dobrý. Hezky, ani si nevystřelil. Čo, nemenší hambrej. Bacha, pavouk. Vidím, vidím, vidím. Ale on je lak. Je lak. Díky. No, jak je to občas trošku zalagovaný, jak já vůbec nemůžu zabíjet. Pojď se ještě tak vyspat. Spí. Je to ještě. Ještě ne. Ne. Kreper. Jak to tu není? Jdem. A tě klid. Tak jo. Čo, já si to zkontroluji. Jo, torčky nemám. Kurňa, fix, to by bylo nebylo dobrý. A já mám. Mám nějaký torčky? Počkej, já se mrknu. Uhuje si zoberem nějaké. Si rozložím dvě kocky uhuje. Tak. Nejsou, tak já ještě tak nějaký ještě udělám. Máme uhlí někde? To je co? Jo, to je blokovkou, jasně. Jo, to máme celkem dost toho uhlí, co ani nevěděl. Jo, máme tolik. Nem to tu. Tak. Kátiš, tak ještě nějaký... No, já si tyčky nechám. A ještě vezmu třeba nějaký dřevo. Mám si to. Dřevo mám tyčky, železo, kou, Kátiš, tak... torčky, jak to není. Tak jo, tak můžem? Jo, dvě. Kde my to vlastně máme, tu díru? Aha, tu je nějaká hezká nepreskumana. Jo, Je tak... tu železo. Počkej, tak já jdu za tebou. Nebo je to nějaký dlouhý, nebo to za chvilku končí. A ah, vidím. No. Když tak prostě děláš nějaký točky, já jsem to nedělal. Díky. Prostě pouka. A já to ještě skočím pro zkoumat dolů. Další uhy. Konec. Tak ať to pomůžu vykopat. Ty máš diamantový krompář, slipuj tvář. Tak se když tak klidně mám taky. Já nechci. Diamantu máme celkem dost, myslím, že tam někde půl staku v truhle. Jsi tam chlebu. Vyskrnu tu kopnuť. Jasně. Já už tak nahoru a zkusím najít tu naši díru pro benchmark zatím. Já už si vlastně pamatuju, kam jsme ji dali. Já pamětujem. Já Jo, tady je, dobrý, pamětujem. už ji mám, už ji mám. A dokonce tam máme i quick drop tam je. Takže to je dobrý. Když tak čekám na tebe. Já už idem. Běhaj. Tak. Tak, paráda. Teraz skáčem dolů. To jsou něčníci tu. No, jsem se to minule se nedal. Padáš? Bylo asi trošku lák, protože se mě tak trošku seknul ve vzduchu. Mohl bych to Čili... Minule jsme šli tady tudy a našli jsme tam tu velkou jeskyni, si pamatuju. Jo, tady hnedka ten obsidia na začátku. Jdeš tudy? Budeme vedle sebe nebo každý půjde zvlášť? Asi vedle sebe ne, když nenatáčíš. No to je jedno. Tak je tě, keď zavolám. Ohoje. Říká, třeba tady tu. Tady ještě tak na druhou stranu. To je ta. Do jeskyně jsem se dostal. Jo, nejseš tam, jak jsme byli posledně. Já se no to hej, půjdu. Jsou to torčky, tak je tu urobím také ohraničení, aby jsem věděl. Dobře. Urobím dvojité. Aha, tam je lápis, ten jde vykopat. Myslím si nevšimuj. Pošli jsme vlastně minule tu jeskyni celou? No, a to je lápis. A? Nebo jeden. Ne, dva. Tři. Tak, našel jsem uhlí první.
A teď byl to docela lak. Teď mi to vrátilo asi o 3 bloky. Tak 23 pizu z toho a tu je láva. A skoro jsem do něj spadl. O, tak bacha. Já tu robím toto. Dobre. Tak. Tady vytěžím ten kou. A mám tady nad sebou lávu. Vidím, jak tady prokypuje. No, že nechytíš. Já se bojím odkopat tady to uhlí, já radši odkopu tady to. Dobrý, tady ještě není, já tady to zkusím. Ale tam taky ještě není. A pís další. A diamanty. Tu už máš diamanty. Tak chválně kolik, jo? A tu zlato ještě kopem ty one, jestli jich potom opadám. Já jsem mi našel taky diamanty, dobře. Šťastný. A ještě furt tě vidím, já vidím, jak je tam máš, vidíš mě taky? Asi těžko, počkaj. Já tě vidím. Počkej, co si... Co máš ten krumpáč, či ty máš enchantovaný krumpáč? No, efficiency 1 tam mám. Jo. Ale mi za chvíli skončí. A ty aj redstone za nimi. Tak kolko tu budu? Asi já tady 4. Zatím vidím 2. A je možný, že budou třeba ještě dole. Tak dole do... Ještě. Já jsem skoro jednoko. No tak 4. Tak 2. Tady byly 2 teda. Ještě to zkusím nahoru. Jestli nic se nebude. Mám taky ty 2 se hodí. Meč. Tak po výpadku. Počkej mi dojde tento tu železný. Jo. Jo. Jo, jako jsme na podstatě těžili na začátku, ne? Takové, že jsme si jenom prostě našli do jeskyně a těžili. Mám další kou. Já ho nekopím, já ho potom vykopnu. Já jsem ho našel dvakrát. Na začátku. No. Já to už tak beru rovnou všechno. Jak se budu na mě vracet, jako by mi byla diamanty a také. Tak. Si stáhněm X-ray. No ne. Ty se stahuj. Já jsem ho raz mal, ale to byla jen zkouška. Jo. No. Se mě bavilo. No to potom není ono, takový, s takovýhle mám doma. Jsem se prikopal něm, a potom jsem mě našel dom. No já jsem už sami rozbil ten, tak já si rovím diamantový. Jo, myslím, že tam je někde v truhle u těch vzácných kovů, někde tam je, u toho obsidianu, jak máme. No, tak já si rovím z těchto diamantů, co jsem našel. No, to je taky vlastně možnost. Tak jeden dia ještě mám. Aha, kovou, tak já ho vykapím už rovno. To je můj krumpáč, má ještě 600 bloků můžu s ním, 650. Ještě 1550. No má to vydržnou. To tady je dost kovů. No já jsem to měla teraz celkom dost. Tak znám proto vykopu samolesky, vždycky odkopu a objeví se další. No. Já jsem raz na Fortune 3 našel toľko kovu, že jsem mohl asi cest tak. A to bylo iba jedno ložisko. No. Že železo zlato. O, veľa zlata. Veľa. Kolik? Neviem, ale asi okolo 10. Na jednom mieste. No. Dobre. Tak. No, to máš pod branchmine, nebo jsi někde v nějaký jeskyni? Jo, branchmine. Tyhle. A mám nějakou jaskyňu. Je tu blízko láva. O, fakt, to jsem to vrátila. Já jsem teďka našel lávu. Jeskyni, železo, redstone, kou. A hodně moc lávy. Hodně lávy. Jestli tu radši prejdem trošku vyšší, aby mi to něco neprišlo do základku. Aha, tak to je iba taká dutina tu. Je to ještě hore železo. Tady ještě něco je dozadu. Nějaká část jeskyně. Co tady je? Tam je, tam je kape voda, tam bude voda. Určitě. Oho, tak. Dobré. Je pohada mi takhle vodu, než jsem stavit nějaký bloky. Já nemám. Redstone? Tak, jsem na konci lávy, je tady redstone. Kolik ho no tady bylo? Osm.
Jo, tady teče ta voda. Kde jsem to odkopal, že zničím torč? Tak dáme torč takhle. Můžeme někde něco jiného točit, jak bys si chcel. Něco jiného, co? No. Tak tady to bych sem dal na Lord chvilku. Ale jakože jinou hru myslím. Jasně. Tak můžu zkoušet. Jakože mě to je jedno, on se tak pítám. Jasně. Tak já. Já jsem tady teďka šel, jak tekla ta voda a jsem v nějaký jeskyni, která je trošku vejš než tam tak, kde jsem byl předtím. Je tady na konci železo a pak to ještě ne, vedlo dolů. Moje zlatý redstone, ček mi spadl do lávy. Už to. Já mám jako zaslavím hudbu. Si postavím taký pro úplně mega super obvod. Co to bude? Pisa na vedu. Tak, tady jsem se dostal k nějaký lávě, není to tam, kde jsem byl předtím? Je to tak, ale že jsem přišel z druhé strany, jasně, chápu. Tady to vede dozadu, ta lába. Já nevím, mám tam chodit? Můžu poslednu torčku, ale věci mám. Nemůžu tvoje, co jsi mě dal, tak mě došly. Jsem si musel dělat nový. A ještě když tak pro případ nouze dřevo mám. Já mám stack a pol. Ne, já jsem těch torček robil trošku víc. Kolik? Stack a 8. Tak budu se hodit. Tak. Jo, pokračuje to, že se... To tady normálně už se tráva. Na mě vytěkla láva. Jo. Ale mal jsem při sebe poušny. Jsem při sebe tak nosil, tak jsem si to na sebe hodil. Jsem mal fire resistance. Takže naštěstí jsem mě shoril. To jsi nadal štěstí. No. Tady mi akurát došla voda, protože jsem se oklikal a jsem si ji dal do hlavy, takže se stal obsidian. Já jsem tady teďka v té jeskyni, jak jsem říkal, že si mám jít dozadu za tu lávu. A vyplatilo se to. Je tady celkem dost koulu, nějaký železo tady bylo. A ještě to tady pokračuje dál. Já už jsem se tím, že vlastně najdu cestu zpátky. Já už jsem na suradnicích X minus 270, ne 247 a Z 181. Jo, tak já mám teďka X minus 288, Y 19 a Z 44. Teďka aktuálně jsem tady ve skyni nějaký. Tak to nejsme daleko od seba, ale potom ty si vybačil z branchmineu, ne? Však jo, však já jsem tady teďka, já jsem branchmineoval a našel jsem jeskyni. Teďka jsem v jeskyni právě. Tady nic není, tady to můžu osvítit a tady je ten kou ještě. Ještě to vykopu. Včera spojit su radnice, možná uvidím tvé jméno. X minus 295 a Z 39. 39, takže... Někde tam by si mohl být. No tak to asi uvidím. Teď jsme šli úplně na druhou stranu, každej. To asi ne, ale no. Se ty jeskyně nějak stáčely, ale to pochybí. No i když možný to je, že se potkáme. Zarazujeme kopaňa. Nedá se nic neučit. Zlato. Teče tady láva a za ní je zlato. Paráda. Zlato. Pod... Ze zadu. Ale já jsem čekal, jestli na to vzpomeneš. Opravdě už jsem to očekával, jestli na to vzpomeneš už při tom první, když teď ti našel to zlato. Kolik tady bylo? 5 zlata, to jde. Osvítím. Zlato, pod na to. To stojí za to. Prostostí, na 4. A to mám ještě potom tam v tu skyni tu část. U toho branch mineu, kde jsem se vykopal. Jsem na sem našel rozcestí a tam bylo asi 6. Ale tak asi 3 z toho končí hned. Fú, tu teraz byla dobrá ta lava nastražená. Lava? No, je železo. Mám ho. Já jsem říkal, taky našel železo, to jsem musel být 3 naleziště vedle sebe. Je tady ho bylo celkem dost. Ne. No, celkem, tady ho bylo fakt dost. Já chci nahoru, pusně. Fú, já jsem se že za mnou jde pavouk, to jsou mě topiři dva. Ty jo. No sakra, přišel, na ty jsem úplně zapomněl, zatím jsem ještě nikoho nepotkal.
Ani jo, já jsem brunch páně. A že už toho bylo dost fotka, tady na mě mohli. Další za to jsem našel. Lapis Tak je baka. hnedka u něj. Redstone, železo, železo. O, tady to je hodně. A mám trošku lagy, 20 FPS. A už se zase srovnal. Já jsem si raz tak kopal obsidian a zrazu zadu zombík. Tak jsem ho zabil. Jsem musel znovu kopat další zombík. Asi tak na 3-4 raj jsem musel znova. Ale to potom jsem ještě trošku dělal a spawner tam byl. No. To už se nepamatuju, když jsem našel na poslední nějaký spawner. To už je celkem hodně dlouho. Tak, já se dojím. Aha, tu je něco. Koně, nějak podezřelé rychle mě ubývá jídlo. Účastně Hej, tyhle já jsem v jednej... kuřata. Já jsem v jednej z našich jas... No, je to osvětlené, tam nie, ale... A je to, jsou to květky dvě. Jo. V jaskyni prostě. To je škoda, že netáčí, by se docela rád potom na to podíval. Možná přece jenom měli jít spolu. Další diamanty. To je já. A co zatím našel akorát tam ty dva? Teďka na začátku, co byly? Tu. Zatím vidím 4. 6. Tak čo, 8? 8? 8? Yes, 8. 15 asi. mám teďka úroveň, tak to vydají teoreticky taky nějaký mohli být. Já mám 8 dia, takže čuš. Výborně, konec. Aspoň něco skončilo. Alebo 9. Železo, láva a další cesta, jo, tady těch cest je. Potom, že to ma ignoruješ. To jsi říkal? 8 dia. A těžíš to, ne? Všechno. No a... Taková dobře. Samozřejmě. Už mám 9 dia při sebe. Teoreticky 12 s tím krompáčem. Redstone, zlato, železo, kou. Ještě ty diamanty by tady mohly být. To jsou prvý mě. Ale jsem na 12. A kopem už, dělej. Já jsem to dělal torčky, ty jo. To není dobrý. Ohuje. Já už nevím, kudy jsem přišel, to je na tom to úplně nejlepší. Od Jelava se jde mnou, ohuje. Tak. Kopal jsem kou a našel jsem redstone. Dobrý, ne? Jsem raz kopal. A za ním je láva, pomoc. Hryš? Ne, dobrý, naštěstí jsem stihnul uskočit, ale ta, hnedka za tím koulem byla láva, za tím bokem. Čili... Já jsem raz mal asi okolo 6 takového hoja. Jsem je prostě nechcel kopat, jsem vykopal za ním, bylo diamanty. A? Tak jo. Tak vezmu redstone, tyhle jsou v pohodě, železo. Pod tím železem taky byla láva, ale chytil jsem ho. To je taková malá škvírka, ne? No, my jsme v nějakým tom nebezpečným patřelíka asi lak, protože jsem vykopal kou a nic z něj nespadlo. Ale taky slyšíš? Aha, ono to zase spadlo. Můžeš ho na to pozornit. No, dobře. V pohodě? Jsem zrovna říkal, že je asi nějaký lak, protože jsem vykopal kou a nic z něj nespadlo. A za chvilku to spadlo potom, ten hovor. Tak nevím, jestli jsi to už slyšel, jak jsem to říkal. Já si tu kopem kou a zrazu lava. Jsem tam skočil a jsem ho pobral, tak to jsem mohl. No, a jo, hoříš, ne? Jo, tady je celkem dost železa, kolik už ho mám? Až tady to vykopu, jak se mrknu. Ne, jsou řadnice. Takže železa už mám stack a 5. A 10 zlata. Přes 2,5 stacku koulu. Ale jsem ještě nějaký koul musel nechat, protože u něj byla láva. Jo, to jsem tady u té lávy, jasně. V pohodě, orientuju se už. Tak. Redstone a kou, celkem dost redstone tady je u té lávy. A teď je tady mrtě tma. Tak. Tady zkusím vykopat ten redstone, snad to půjde. Redstone.
Paráda, všechen šel, teďka ten koul. Můžu někde vyzkoušet War of Tanks nebo War of Thunder. Můžeme někdo vyzkoušet. Tak. Kopulkou a mám mi zasypal štěrk, to by nebylo dobrý. Na kolik FPS ti jde CCA War of či War Thunder? War Thunder... kolem 25 a 20 to mám. No to nevím, či by si to... Možná být tady šlo zatáčení. Jo, to dá, těch 25 FPS, jak je v pohodě na natáčení. Jsem to zkoušel jednou natáčet, jenom tak pro srandu, bez komentáře, prostě krátký videjko a jo, to úplně na stejné, jako když natáčím, prostě těch 25 FPS, jak vůbec to na to nemělo vliv. Já jsem teda v nějaké zóně, kde mám 50 FPS. Jo. Co to standardní? A jsi teďka kde, v Branchmineu nebo v jeskyni? Stále. Já jsem tady furt v té jeskyni. A už to vypadá, že se blížím ke konci, ty jedné části. Jo, by jsem se mohl pomaličku vrátit do té části, kde mám taky tu svoji chodbu, kde jsem se vykopal. Tak. Teď jsem tady zacpal vodu, teď je mrtě daleko. Tak a nastává onen problém. Posledních 8 torček a už jsem spotřeboval i ty tyčky, co jsem si vzal. Máš ještě drovaně? Jo, 8 příz. Jako těch planek. Ne. Surovejch. Podcenil jsem to, jsem nečekal, že není to takovou jeskyni. A už se blížím snad ke konci. Tady tu už část mám prozkoumanou. Jo, tady nic není. Jo, tady o co jsem přišel. Tak jo. Když tady toho ještě je. Jedna chodba, druhá chodba, ze zhora jsem přišel, no to je skvělý. Ale dobrý, teď jak vidím, kudy jsem přišel, jak, jsem, jak už vím, že jsem se nestratil, tady to ještě pamatuju. Tady je ten rest. Ah, skeleton, někde, pomoc, tady. První příšera. A proč zrovna musí být u mě? Zombík! Já se bojím, nechci zase ty příšery vypnout. Nahráno. Ah, tady je zombík. Našel jsem ho. Tak já jsem se tě topit asi 10krát, no dobré, třeba. A ty nic? Ne, jasně, promiň, já jsem tady teďka bojoval se zombíkem, jsem se musel malinko soustředit. Máme nahráno 26 minut, podle stopek. Tak já bych se na chvíli musel jíst. Okolo 10 minut asi. Jasně, tak jo. Možná potom se někde stretnout. To končíme, ještě přijdem. Tak jako já tady mám celkem ještě dost neprozkoumaný v té jeskyni, čili mě přijde blbý to tady opouštět, že tam má nějakou dobrou úroveň, čili věřím, že by tady nějaký diamanty být mohly. Tak to máš mají tak, že nebo budeme spolu, myslím, že to je celkem jedno. Jo, tak počkej, tak... Počkej, kudy se lezo nahoru. Tady byl ten redstone. A, ah, zombík! Kožený brnění! A já ho nemůžu hitnout. Umři, umři, umři! Já nemůžu hitnout. Poněnak. Co to je hajzo? On byl lak, já jsem ho nemohl hitnout a přitom on mě ubral asi 4 srdíčka. Tak kde si dáme sraz? Dáme sraz na začátku branch mineu? Co? Dáme sraz na začátku branch mineu? Ale víš co, mohl bys mě tady v té jeskyni potom nenašel. Jo, tady je docela takových uliček, čili... Počkat, tady jsem si nějak obešel, to není dobrý. Tak já běhám. Jo, tak já tam za chvilku snad budu taky, snad. Jo, kudy jsem přišel? Jo, tady jsem přišel. Ne, počkat. Dobře to říkám. Ne, dobře to říkám. Ne, tak já nevím. Musel jsem přijít tady tudy. Jo, to přece není jiná možnost. Tady jsou torčky, čili jsem přišel tady odsa, takže já si to tady poznačím. Tak jo, tady jsem zacpával tu vámu. Vidíš, že se k těbe portněm. A nemusíš to tam ať odcházet. Jo.
Tak jo, jsem teďka docela na proslavném místě a klidně můžeš jít bezpečný. Tak, vidím v konzoli, že se sportnul, ale nevidím tě. Já jsem tu vedle těba. A já tě nevidím. Jo, tu jsi, už tě vidím, dobrý. Tady, tak to tady ukončíme. Starý jsi normálně na oje. Tak tu máš, kdyby něco to na těba. Jiný nás máme teďka celkem s těmi. Mami. Tak pojď, jak to ještě tak ukončíme. Žebrak. Ale klid. Ale nemusíš mě všechno dávat, kuň, já taky za chvilku budu docela plnej. Tak lidi... Proč to vždy je to? Nejist, tak jo, tak to ukončíme teda. Tak jo lidi, tak my se s váma pro dnešek koučíme. Děkujeme vám za sklidnutí, doufám, že se vám video líbilo a určitě v této jeskyni budeme pokračovat, že až to taky uvidí, jak sám uzná, že tady toho ještě spousta na proskoumání, tady asi ještě minimálně 3 rozcestí, s níž každý má někde asi 4 cesty, čili my se s váma pro dnešek koučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy, ahoj.